Býval to malebný dům v klidném městě. Hororový příběh. 6 lidí bylo ve spánku zavražděno. Něco takového bylo prostě neslýchané. Který před téměř 50 lety vyděsil Ameriku. Tento dům ovšem ukrývá děsivá tajemství. Nedá se uvěřit tomu, že byste neslyšeli 6 výstřelů tohoto kalibru, když jste tak blízko u domu. Horor v Amityville. V úterý ve 20:25 na CS Mystery.